Takže nazdar všichni, já svítám u dalšího dílu levného vaření. Dneska jsem tu spolu s Páťou a s Tomem. Vojta bohužel nemohl, protože útočí na Stalingrad. A dneska tu máme takový special lesní a la Escape from Tarkov díl. Protože všichni, co z vás hrajou Tarkov, tak vědí, že rublu není vždycky moc. Dneska vám ukážeme, jak ušetřit na jídle. Pokusíme se tady ve vůdech chytit nějakýho skava a donutit ho, aby nám vařil. Tak jdem na to, chlapi. Jste ready? Do akce! Tak milí diváci, nakonec se nám toho skava podařilo dohnat a chytit, jo, ale byl docela mršnej. Co tam je, vole? Jsem docela vyřízený. On tam má plnou stežku věcí. Podívej se na to, vole. Podívej, kámo, co to? Ho, oh, pro pan Bután, vole. Kámo, to je tak 600 tisíc rublů, ne, ty vole? Jo, to je dobrý. Valhala, ty vole. To jsem nevěděl ještě. Parakurt, kámo. A už se mnou zápalky, hoši. Milion rublů v kapse, máme ještě 20 minut do extrakce a skav nám teď uvaří nějakou dobrotu. Haha, co nám uvaříš, skave? Kaši, opasany! Těším se! To si dáme dobře, dělej, jedu! Jebáš ti parika! Zrychlej! Gníte! Co v tom je? Což tam je jet? To je dobrá valhalka. To je takový předkrm, než se do toho pustíme. To je dobrý. To je medovinka, ne? No. Dobrý, skave, ale teď se do toho pustíme, dělej! OK, do strandy. Skav se naučil česky během 2 minut, že jo? A ano. Teď nám pan skav Jirka uvaří nějaký burgery, pokud jste mu nerozuměli. Víte co, my jsme se takhle sedli do hospody, bavíme se o vaření a říkáme, tyjo, ty bys nám mohl něco uvařit v lese, Jirka, jo, já vám udělám burgery. Ty vole, to je dobrý ta Valhalla, jestli ještě to šlo. No, jasně. Pak nás ještě Jirka naučí uvařit buřguláš, takže máme 2 recepty tady. Taková největší zálesácká klasika. Yes. Ty vole, to zní fakt jak ty, jak to trubení v mafii, ty tvé krvi, ty vole. No, nebudou to úplně obyčejný burgery, uděláme teda klasický cheeseburger, uděláme si do něj ještě slaninový džem. To je nadlouho hrozně, Jirko. Spěcháš někam. Proč to neměl už nakrájený? Spěchá do extrakce, vole. Máme 20 minut, káva, než to doběhnem. Jinak když tak se podívejte na Jirky Instagram, je to takový buřkravťák, tohle dělá normálně, on prostě žije v lese, že jo? Já nemám na nájem teď. Prostě takhle žije. Tady lehne tyhle do borůvek, víte co, až pojedem domů. A koukněte se na Pai Instagram, která nás teď točí. To taky spí v lese. Jo, kvůli němu. V lese se nevaří s olejem, tak dáme vyškvařit kousek špeku. To je první špek, co voní, ty vole. Vojta. Zdravíme Vojtu a omlouvám se, že jsem se mu měsíc neozval. To voní vás, dělej skavé! To bude hodně jako na burgery toho. Tak mají být 4 burgery, ono to ještě trošku slehne. Teď to zalejeme jablečným octem. Hele, člověk, pokud umí vařit normálně, tak v tom lese uvaří cokoliv. Tak to je ten problém. Další ingredienci. O, ty vole, kámo, máš málo železa. Tak je chlást, ne? No. To je jaká whisky nebo něco? No, protože až nám ten ocet trochu pustí tu výraznou chuť, tak tam přilijem trochu tý whisky. Guinness mi přines! Přesně tak! Pořádný uvařeníčku. Guinnessa... Ne! Tři kříže z bílýho kamení nikdo do písku poskládal. Tak budem finišovat ten jam. Máme slaninku s cibulkou, je tam teda viska a jablečnej ocet.
A teď poslední geniální přísada. A to je co? Javorovej syrup. Jakože jsem ráno k doktorce odnes javorovej syrup a vám do toho nalil chcánky. A ona ty, ty vole, tak to nebudeš. Prvý to máte sladký. To, to bude ta marmeláda, ono se to trochu zredukuje a stuhne to ještě. Kámo, jsme měli burger, máte prv marmeládu, ty vole! Chceš nám mazat marmošku kolem huby? Dělej! Patrik to nechtěl dopít, tak jsem mu řekl, že když to Guinness se dopije, tak exnu dalšího. No naber si, ty vole. Ne, tak toto ne. Závidíš, co? No to teda, ty jsi jeden. Velice příjemná chuť, diváci. Díváš vždycky jak je to najednou normální na ty 3 vteřiny? Ty. Kdybych tohle jet jenom s chlebem, byl bych no jasně. Kámo. To víš, že to jde. Hele, to se dá normálně zavařit do zavařovačky. A normálně na chleba, vole, nebo pod maso. Mmm, to voní. Tohle taky všechno tady voní krásně. To je skoro všechno. Ale Petře! Držně, padám, nevím. Do bytku, kurva. Tak přišel čas na to nejdůležitější, konečně se jdeme pustit do masa. Konečně! Jo! Já jsem si burgery už připravil doma. Is it organic? Bio, raf, vegan. Všechno to má, vole. Takovýhle 150 gramový na porci, protože mám jenom střední bulky. Maso do burgeru se nevofucuje předem. Teda aspoň já to tak nedělám. Potom než já maso budu otáčet, tak ho osolím a upepřím z téhle strany. Já myslím, že máš nějaký metr, ale to co? Já taky nevěděl, co to je. Opepřím. A jsem v tom třetím. Peď to mám na doma. Těšíte se? Ty jak svině. Těšíš se na to? Tak na zdraví. Oh shit. No a ještě zbylo chlapečku. Dej to. Dej tam teče, koukej. Chutnalo ti to? Moc. To je domácí. Domácí omáčka, je to majolka. No, tohle sorry. Taky. Hrubozrná hostice, česnek a trochu chili pasty. Dej mě taky. Dobrá. Taková mírná. Ne nějak extra výrazná, že by ti to přebylo tu chuť toho burgeru. Ty máš všechno úplně, to je tak super, jak to má připravený. Podívejte tady. Je tam nějaký trhaný salát, baby špenát. Myslím, že to jsou i lišty, teda lišty. Lišty. Jo, prosím. Ty vole, tak to je úplně tak nejlepší. Co děláte? Těšíme se. Ano, nezapomeň na okurku. Oh. A proč to není okurkovej burger, vole? Ty vole, okurky, kámo. To je plating, vole. Tady máš první výherní. Ty vole, ty jsi můj syn. To je úplně skvělý, Jirko. No jasně. Nejhezčí plating, ale co jste měli, kámo. Žereme i očima, ne? Kámo, a já, jo. Ty už máš dost, kámo, nažráno. Ty jsi hodnej. To je vole, kámo. Nádhera. Nádhera. Úplně to je krásný. Fast food z lesa, dámy a pánové. Vzhledově, nádhera. Jebáš ti parika! Není o čem. Mňam. Tak tohle je bomba. Pevně vyhodil, ty vole. To pojď. A to podotýkám, že jsem to celou dobu ani neochutnal, jo? Vyborný. Tam cítíš všechny chutě, že nepřebývá třeba, když si tam namažete, vole, majolku na tu a cítíte hovno skoro, že jo? A teď to je tak dobře. Hele, do burgeru nepatří kečup a hořčice.
To je tak dobrý, že to ani nechci dojídat, tak chci si to nechat. A to jsem původně plánoval, že když tady rostou borůvky, takže uděláme ještě desert, že uděláme jako lívanečky a na to borůvkovej žahour s cukrem, ale jsem líná svině, no. Jirko, ten si dělá pro mě, ten další. No. Je. Ne, já si dám druhej. Já si dám nášup, ty nejíš. Tak Petře, ale já tě na to fakt mám tady, vole. Vždycky pojď natáčet, vole, já se na to. Nic tady nechám. Ty svině. To dostat v restauraci, tak neřeknu ani ty. Jo. Ani do p***u nevedu. To jsem chtěl klid. Co? Jirka posunul hranici, jo? Jo, no. Doufám, že Petře tady... příště uděláš tak něco jako, jo. Tady hranici nebudete upravovat. Takže on teďka všechno má nulu a tenhle má 10. Jak mohl Stein dostat osmičku? Kámo, mě úplně líto to hodnocení, co už proběhlo normálně. Tome, já ti závidím to, že si to teď ochutnáš. Jo, já bych to chtěl znova zažít. Tomášovou poprvé. Děkuji, pane mistře. To je fakt dobrý, takže bej do p***a dobrý. Pojď se s tím burgerem, já chci kouda ještě. Já jsem neměl dobrý burger ještě, fakt jako. Dost šťavnatý. Čerstvý. Jirko. No. Vás další. Už dělám. To je to dobrý. No co já vždycky dělám, si to otáčím. Abych to měl žraný s sebou stran úplně stejně, víš co. To jsem v životě teda neviděl, ale. No, protože když to takhle jíš. Tak ten sprek máš užranej a vlček ne, veď? Vlček? Ale nečekal jsem, že to bude fakt až takhle dobrý. Mám masnou hubu. Chci, aby to nikdy nekončilo. Viď? Já už chápu tlustý lidi, ty vole. Vysledí tohle. O tom budu vyprávět dětem. Vnoučatům. Tenkrát v lese, děcka. Nášup, kluci, jednohubky. Jednohubky. Děkujem, paní. Prosím. Paní Skavová. Za co jsem si to zasloužil? Děkuju. Prosím. Jak to, že hubu? Nemám slov. Budeš dělat drahoty? Jo. Tohle byl jeden z nejlepších burgerů, co jsem jet, Jirko. Možná nejlepší, ty vole, fakt mi chutnal, fakt byl super a ten chill v lese, nádherný, já to jebu, já dám 10 z 10, jsem naprosto spokojený dneska. Taky dám 10. Dám 10, protože z toho, co tam zatím bylo, to bylo nejlepší, takže by byla blbost dát, jakoby... Jo, prostě... Za mě to byl nejlepší burger teda taky, co jsem měl. Tenhle bych si dal znova, pak bych si dal ještě jeden, takže fakt. A další. Valhalla. Nejlepší burger. Naklop to na sebe, seš viking! Takže plný počet bodů. Takže tu máme ještě bonus round, kde my zkusíme dát gurst buláš. Bonus gurst buláš. Ale Jirka nám bude asi stávat, protože jsme neschopní. Čím začneme? Co tu máme? Brambory dvě, jenom dvě. Teď jste se nažrali burgerů, tak potřebujete ty vole. To už je 10 minut. Jo, rohlíky, co cibulu, cibule a buchty. Jo, taky. Teď to nechci na to dej. Tak. Hezky. A nebo kloubky. Mám míchat, víc. Dám to dobře. Perfektní. Jak levný byly ty burgery? Na jednu porci? 45 korun. Oh. 50. Co ještě, sehnali byste lepší burger za 50 ne. korun? Mám větší kusy cibule než toho burstu teď. Drž hubu. Jeden burst si vždycky nechte na doma ještě. Kdyby náhodou... Když na vás večer přijde dlouhá chvíle. Jo, tak si dáte busta do huby. Připejká se nám to, Petře, musíš být rychlejší, ty prasáku jeden. Co je tam za nějaký velký kusy toho, ne? To je pro velký chlapy, vole. Rychle, vole. Ticho. Tak, půlku brambory zase schováme. Brambora k bramboře, hovno je na dvoře. Takli to tam. Ještě yes, klidně. Ještě se ať je to ponořený. Dobrý. To není ponořený. Drž hubu, vole. Valhalla time. Valhalla. To zní dobře, když si odšpunteš p***l. A Patriku, je někdo doma? Teď tam dáme kořeničko. Po
pokud se u vaření budete nudit, tak to máme takovou lesní minihru. Vař? Ne. Ještě nastane příležitost. Na půl. Dejme na půl rohlíčka. Ochutnáme teda my první, jakožto, že jsme to dělali. My to tady řešíme, jak kdyby to byla nějaká kuchyně, ty vole, vytříbená, je to buřguláš. Tohle buřguláš, to je vysoká gastronomie. Samozřejmě. Je prostě buřguláš, no. No, no, to jsme jako čekali, že to bude. To jako čeká, že ochutnáš. No, ale je úplně dobrý. Je dobrý, jo. Jako, jo. Je v pohodě a byl za chvilku, co? Vlastně no. Tohle je úplně easy, to tady necháš a jdeš si třeba lovit jelena. Na zereš určitě dělat, kamo. Já bych řekl, že je v pohodě. Jo. Je dobrý, já jsem dlouho neměl. Počkej, podívej se na něj. Tobě to nechutná, Tome. Jste tam dali ty houby, vole, mě blbě. Zvládli jste uvařit znova, Páťu. Asi jo, teď. Jo. Tak co tam no, bylo? Pamatuju si to. Špeká, cibuli, no to vole, busty a... Co tam bylo ještě? Brambora? Bramboru? Voda, vole. Nechte tam mě máš, tady ne? Lidi, já tu budu bydlet. Já mi doneste kompa Netflix. Přestaň! No jasně, jedeš za zpátky, vej. Hej, to je nejsilnice, ale. Ok, lidi, to je pro dnešek všechno, doufám, že jste se bavili. Já jsem se bavil. A pokud se vám video líbilo, tak hoďte like a odběr, pokud nemáte. A nemáte, nemáš, dělej to, dej ho tam, dej to tam, kurva. A my moc děkujeme Mírkovi za jeho super lesní burgery, věřím tomu, že ještě nějaký vaření v lese bude. A kde jsou ty řetězy, ty vole, ať nám neuteče, ať ho máme. Hej!